Lorde Vadere, tato loď nemá na skladě žádné drogy. Kde je kokain, který jste nám ukradli? Kde je návod na jeho výrobu? Žádné drogy jsme nevzali. Přivážíme uhlíkové bomby. Pracujeme pro Severní Koreu. Lžete. Kim Jong-un mi pomáhal vařit. K čertu s vašimi výmluvami. Veliteli, okamžitě prohlédnat loď, udělí všem krevní tresty na drogy a přivejte mi Kim Jong-una. Živýho! Už bylo na čase, obyvané. Konec hry. Moje drogy zaplní galaxii a síla ztratí moc. Při našem posledním souboji jsem byl světovaný. Nyní jsi světovaný ty. To byla mouka, blbečku. Není třeba obav, já jsem čistý, kurva, fuj. Jo, no, čistý určitě, no. Jak to ví? Fuj. Ale pitlíček. Těšíš. Bože. Fuj. Pohvaj se, ale i papír. Hele, zvědílko. Fakt jo. Ale, nebože. Tak s takovou se pak učeští. Tak, okamžitě jsem nabal to světlo. Svítí to, to je krásné. Nedám. Hajzle. Zelený parchante, nabal to světlo. Nebo já odsvětletím do prdele. Nedám. To světlo je moje! Ty hajzle! Kurva zasrát! Nebo ty plechová plechovka! Kurva zasrát! Pusta! Moje! Hajzle! Prohrál jsi. Radši nic neskoušej. Světuju tě tak, jako jsem světoval i obyvaná. Nasrát, piči! Au! Hajzle! Pohaž! Dá do piče! Nedělej hlouposti. Jenom si šňukni luku. Luku, nedokážeš si představit, jak úžasný to je? Začne to v sobě. To by vyvíjet obrovskou sílu. Pojď se mnou a společně se sjedeme na plech. Rozprodáme naše drogy celé galaxii a bude vládnout jenom smích a mír. Na to se ti můžu pěkně vysrat. Kdyby si tak mohl pocítit ty stavy, co ti to vyvolá. Tvůj učitel ti nikdy nevysvětlil, co drogy způsobují. Řekl mi všechno. Řekl mi, že nosí Ježíšek? Ne. Žádný Ježíšek neexistuje. Ne. Ne. To není pravda. Kecáš, ty stvora! Ukaž mi jedinou fotku Ježíška, když na něj teda věříš. Kurva! To je... Tohle... Luku, císař se za chvíli svetuje k smrti. Budeš moc nastoupit na jeho místo. Budeš mít fetu, kolik jen budeš chtít. Pojď se mnou. Budeme fetovat až do smrti. Pojď se mnou. Svetujem se na ple. Do píči. Něco ti povím. Když tam nahoře zdechnu, Vaderovi drogy ovládnou galaxii. Slib mi, že tomu nepropadneš. Nepropadnu, tomu věř. Sám víš, že jedu jen tabák, nic jiného, jasný? Věřím ti. Tabák je fajn, uvolní tě. A zároveň pořád vnímáš. Vader je světej 24 hodin denně. A právě proto je tak vygumovaný. A nebezpečný. Pojedu tam, sejmu ho a odletím s ním na odvykačku. Snad nás nepráskne. Že spolu spíme, víš co?
Ano. Mohl by nás napráskat. Počítaj s tím? Já vím. To by byl velký průser. Poslední dobou se mi to opravdu líbí. Proto ho musím sejmout dřív, než je co vyžvaní. Ne, to nemusíš. Je světovaný, nikdo mu nebude věřit. Jeho krev je z většiny hera. Vykašli se na něj. Neboj se, zvládnu ho. Je to náš fotr. Dá se dokupy, i když je pořád na plech. Prosím, nauč se ovládat svoje myšlenky. Jsi čitelný jak Brailleovo písmo na struhat. Myslíš na svoji sestru, co? O ano. Jsi průhledný, pokud se nepletu. Máte spolu hodně blízký vztah, že? Myslím, že ne. Úplně sourozenecký. Myslím si, že budete mít co vysvětlit. Pokud se nepoddáš drogám, napráskám sociálce, že spolu spíte! Právě si dofetoval, hajzle.